posledním díle našli Crybaby Snarvyho, nové miminko, které umělo vše proměnit ve zlato. Pomohli mu naučit ovládat svou sílu. Už jen zbývá vyřešit malý problém. Legenda Narvyho, druhý díl. Fantasy Mimi nám určitě poradí. Naru pak proměníme zpátky, aby byla normální. Pak si můžeme spolu zase hrát. Jo! Jdete se podívat na kouzelnou show? Missy, je tak pomalá, že je to nakažlivé. Jít na kouzelnou show pozdě je nehorázné. Už jdu! Nové miminko! Čau, Mimča! A drží nějakou zlatou sochu. Tohle je náš nový kamarád Narvy. A to, co drží, není zlatá socha. Jmenuje se Nara a je můj mazlíček. Ale nedokázal jsem dřív zastavit své schopnosti a omylem se mi proměnil ve zlato. Můžeš jí pomoct, Tino? Samozřejmě, že najdu řešení. Show už je stejně zakončený. Jsi tak hodná, že mi to dává záminku ti dát dáreček, když tak ráda dárečky dávám. Proměnit zlaté zvíře zpátky v živé zvíře. Mám tady jedno řešení, ale je to hodně těžké a bude to hodně drahé. To bude dobrý, pomůžeme jí. Tak dávejte pozor a zpívejte s námi. Jestli chcete zlomit tohle kouzelné prokletí, musíte najít vodu čistou. Tak třikrát namočíte a se zpívem písničkou. A pak s poslední kapkou vody prokletí se zlomí očistou. Kouzelná a čistá, tak osvěžující a obrštěná. Neponořte ji jen tak do vany, protože to určitě nebude fungovat. Ani nemá vůbec smysl bubliny velký poukat. Voda teplá, kouzelná a čistá, tak osvěžující a bublinkatá. Nech jenom jedno místo a teď špatná zpráva. To místo je... Jak to kouzelné místo ale teď najdeme? No jasně, kouzelná show. Já už mám dneska kouzel opravdu dost. Určitě najdeme odpověď v kouzelné knížce Lale. Kouzelná kniha je tajná. Lala nám ji nikdy neukáže. No, nelíbí se mi to, ale... není jiné řešení na zlato. A teď přečtu ty kouzelné slova. Abrakadabra, hokus pokus, proměň se... ve sladěvčkou zmrzlinu. Promiň, Lalo, ale proměňování věcí na zmrzlinu umí lépe Dreamy. Ale předmět nám, co vlastně umíš s těmi bláznivými kartami. Pro tuhle hru budu potřebovat dobrovolníka. Potlesk pro Jessie. Vyber si kartu. O, dobře. Mohla jsi si vybrat jakoukoliv, ale vybrala jsi si tuto. Podívej se. Líbí se ti? Perfektní. Teď vložím kouzelnou moc do této buřinky. A právě zevnitř vytáhnu... Jessie, ukaž nám svoji kartu. A, růže. Podívejme se, co tu máme. Rym. Ups. Tak příště. Rozlučuje se s Lala opravdu velkým potleskem. Je? Jak zmizela? Ale co tu děláte? Chtěli jsme se podívat na tvoji knihu, abychom pomohli novému kamarádu. No, mohli jste se mě zeptat. Skoro jste zkazili show. Řekla skoro. Knížce jsou přeci jen slova. Potřebuješ kouzelnici, aby ti pomohla. Tady. Kletba se zlomí jen a jen ve vodě, která je z... kousek stránky chybí. Kde je? Je zaseklá v bublině. No a co teď? Proměnil bublinu na zlato. Jsi šikula, Narvy. Zlomit prokletí se podaří jen ve vodě, která pochází z velkého duhového jezera. Jo, máme to. Golden Magic Tears. Wow. Zlatá pyžama. Wow. Musíme k duhovému jezeru. Hej, tady se ještě píše. Skoč nahoru, lady. Že jezero je chráněno strašlivými hurikány. Nezmeškejte další díl.